Ale Enzošku, ty se hned díváš do fotoaparátu. On to... Zase já. To, co já, to Enzoušek. Do těch hoven si dám to dobré. Ali! Jenom ať nemá nějaké klíště. To budem prohlížet hned, jak přijde. Enzošku. Počkej. Nechoď k němu. Vincenzo. Vincenzo. Pan Kůše. Kde to jak socha. Mhm. No? Vincenzo. Ne. Ne. Vidíš?